Mám tady 27 od Viltroxu, 1.2 clona, relativně novinka, z Fujifoto.cz. Abych na ní udělal nějakou menší recenzi, tak já vám ji představím. Je to objektiv fakt hezký konstrukce, je to prostě kus skla, který má clonu 1.2 až 16. Konstrukčně je hodně podobný 75C a je malinko menší a lehčí, má jiný průměr na filtr. Ta 75 má 77 mm, 27 má 67. Chod clony je, nebo chod kroužku pro clonu je hrozně příjemný, jemně cvaká, možná trošku lehčí než u té 75, ale jinak je to hodně podobný. Když bych to měl porovnat s nějakým Fujifilm objektivem, tak to je trošku jemnější a těžší. Co se týče nějaký obrazové kvality, tak je to naprosto ostrý sklo. Na 1.2 je naprosto skvěle ostrý, ta chybovost ostření tam téměř není. Já většinou fotím na nízký clony, takže jsem se pohyboval ve většině případů 1.2 až já nevím 1.8, 1.6, 1.8. A když jsem recenzoval 75, tak jsem říkal, že na 1.2 tam je trošku v protisvětle, jsou vidět takový fléry, na 1.4 ty fléry se zjemnějí, na 1.6 fléry úplně zmizej, jo, někde při nějakým blbým úhlu tam můžou být vidět, a pak na 1.8 jsou úplně pryč a je to jenom v ostrém sluníčku v protisvětle, není to jako nějaký, že by se to stávalo často. Tak mě překvapila, bál jsem se toho u té 27, že to bude taky na tu 1.2, protože u portrétů to občas prostě používáte, že fotíte proti sluníčku, no a přijde mi, že to tam skoro není ani na tu 1.2. Někde jsem to tam našel v nějakém úhlu speciálním jednom, ale fakt jemně. Odkrytkou máme normálně tady USB-C na aktualizaci Finewareu. Na první aktualizaci stále čekám, ta 75 ta už nějaké aktualizace měla a byly znatelný, jako o dost se zlepšilo třeba ostření. Takže čekám, že by to mohlo pomoct i tady. To ostření tady je rychlý. Já jsem s tím fotil MMA zápasy, měl jsem to i na fotbale, na nějaký spíš jako zákulisní věci a fotil jsem s tím nějaký portréty na motorce, jednu holčinu, kluky do podcastu, kamarády, co mají. Takže vyzkoušel jsem ho i na portréty, na reportáž, na sport. Vlastně mě překvapilo na MMA jsem fotil vlastně na 27 na jednom těle a na druhém jsem měl 50-140 Fujifilmáckou, to je prostě ultra rychlý sklo, na který nedám dopustit při MMA. A vlastně jsem po gala večeru zjistil, že většinu fotek, nebo jako, že jsem se snažil hodně fotit hlavně tímhletím. A to právě proto, že těch 27 mm, ať jsem původně tomu jako nevěřil a říkal jsem si, to sklo nepotřebuju, tak vlastně je tak univerzální, že tam mám jak širší fotky, tak i třeba při nějakým pak lehkým výřezu se z toho dostává trošku detail, nebo jako vypadá, působí to jako lehce delší sklo. Takže tohle ohnisko mě vlastně sedlo, i když jsem se ho paradoxně docela bál na začátku. Takže obrazově já jsem s ním strašně spokojený. Poměr cena-výkon je to za mě jedno z nejlepších skill, který jsem měl v ruce. Hodím sem určitě nějaký galerie, nějakou fotku, uvidím, jestli to video hodím do nějakého článku a v tom článku hodím ještě nějakou galerii. Tak se určitě, když tak podívejte, jestli koukáte na tohle video, tak si najděte www.blackart.cz, tam bude vložený článku a budou tam přiložený určitě i fotky. Objektiv je utěsněný proti horším povětrnostním vlivům, nevím úplně
neznám přesné specifikace toho, co to vydrží, ale já jsem zvyklý při fotbale fotit i v dešti. A jak Fujifilm objektivy, tak vlastně i tohle už jsem testoval při nějakém mírném dešti a naprosto v pohodě. Žádný problém. Jenom abych ještě řekl, na čem jsem ho testoval. Testoval jsem ho na XH2 a na XH2S, na tu teďka natáčím. Takže na těchto dvou tělech jsem ho různě testoval. Můžete mi do komentářů klidně napsat váš názor na to sklo, pokud ho máte. Případně dotaz, pokud se na to sklo chystáte pořídit. Pokud byste ho chtěli pořídit, tak určitě doporučuji fujifoto.cz. Tam teď ty skla mám já. A pokud byste chtěli nějakou drobnou slevu na ty objektivy, tak mi určitě napište na Instagramu blackart.cz a určitě tam něco vymyslíme. Takže Viltrox 27 1.2 XF pro verze super sklo.